lidi, vítá vás Fildis a Furoš u hry, kde se vytváří hry. Ne, ta hra se jmenuje Game Defticon a hrajete si tam na herního vývojáře. A jdeme to hrát. Jak nazveme naši herní společnost, Furoši? Můžeš hádat. Parte.cz. Třeba. Tak. Jméno hráče. Bude to napsáno Parte.cz. Bude to napsáno na mě nebo na tebe? Parte.cz. A jméno hráče je Parte.cz. Ano, dobrá. Ta společnost bude podle toho hráče. Parte.cz. Parte.cz. Ředitel. Bude to ředitel společnosti Parte.cz. Nějak si ho upravíme. Takhle obyčejně a dáme mu třeba tento sexy svetřík mu dáme. To si stáhám doma. Tak. Ano, slyšel jenom... jste správně, stahuju si hry a nestydím se za to. Jak dlouho budeme asi vytvářet ty hry? 30 let. Nebo 35 let. Ale jo, však když tak se uděláme let's play. Však ano, já jsem plánoval 35, že tak ano, tak dej, 42. Uděláme celý let's play. Jako ono to je jenom, to 35 let je doporučeno. Já jen to tak, však se stejně přijde, později zkrachujeme. Ne, typy nechci. Něco si budeme muset... Games for people, funny games, games... To games for people se má asi nejhůř, takže to přepíšeme. Tak, a jdeme vytvářet novou hru. Naši první hru vytvoříme. Téma. Uděláme to podle toho, co jsme natočili zatím ty hry. Já vím, že tady si musíme vybrat podle těch témat, které se nám odemykají, nebo si takže kupujeme. Takže postapokalypsa. Jo, postapokalypsa a bude to... Akce. RPG. Left 4 Dead. Jenomže v té době byly hrozně oblíbené RPG. Takhle udělíme na Left 4 Dead. A to bude také rozmanitější, to bude... Znáš Fallout? Fallout? Možná nevím. To je jedno, no z velkou dáme RPG a dáme to na Commodore 64, které to tady v téhle hře přejmenovali na G64. Dejme na PCčko. Jenomže to PCčko to má menší podíl na trhu a bude si to tím pádem méně lidí kupovat. A dále. No počkat, ne, chci to přejmenovat. Přejmenujem to... Jak to pojmenujem tu počkat, hru? Počkat, je to Apokalypsa a RPGčko. RPG to je... Popiš mi nějakou hru na RPGčko. RPG hry například World of Warcraft a podobně. Warcraft. Tak. Jsem omylem to řekl blbě. Jo, takže... Prostě si tam upravíš postavu, dáváš si skilly a podobně. Vím už. Takže... Mně něco napadlo. Jo, no. Třeba, proč ne? Tak, bude to 2D grafická hra, protože textovky, ty se hodí spíš ano, na ty adventury. Tak, a jdeme vytvářet. Tak nám letají bublinky. U RPGčka bychom potřebovali, no, příběh a úkoly bychom měli dát hodně. Hratelnost, taky asi takhle nějaká engine. To je co? To je engine, prostě důležitá věc hry. Tak ale například něco, třeba některé herní žánry nepotřebují engine. Tahle hra nebude moc náročná, takže potřebujeme ani engine, takže... Dáme to prostě takhle, hlavní bude ten příběh a úkoly a hratelnost trošičku dáme. To je na maximum. Hratelnost na maximum? Ale jo. Dívej, technologie, design, jenom dvě chyby, tři. Nebo to se potom může vychytat. Já vím. Dialogy v RPGčku jsou důležité. Ano. Design úrovní. Ano. A ten dáme takhle, umělou inteligenci, ta je důležitá. Však právě, to jsem to chtěl říct. Ještě to bude jednou nebo dvakrát, že? Budem opravovat. No. Asi už jsem Design světa. Maximum. Grafika. Všechno dáme. Zvuk, ano. Tady máme... 2D grafiku verzi 1, potom se nám to bude upgrade, to bude mít 3D grafiku. No však ano, já to říkám. Všechno jsme to už hráli. Tak. Ale výzkum
sakra, dokud. Nebo i tady se ty chyby vychytají. Až tam bude nula chyb, tak to hodíme na trh. Jo, teď to vidím. Tak. A ještě jednu technologii jsme dostali. Hra mrtvý, okraž je připravena. Trošku si to zrychlíme, tak. Ale jo. Vydáme hru. A teďka, a jak dlouho jsme asi teďka jakože... Recenze. A teď jsme asi v 80. letech. A jak dlouho jsme jakože... Kolik let zatím to je? To je tak... Nevím. Ani jeden rok, nebo jeden rok. Buď to nebo... Rychle zapadne, docela nuda. RPG se hraje dobře na Commodore 64. Budem to nazývat G64. Zklamání. Ale jako na první hru to není až tak zlé, když tady jo. Game Hero se to docela líbilo. Ten Game Hero on je taky hodný na ty juráře, myslím teda. Začíná si společnost v herním průmyslu, uviděla svoji první hru mrtvou. Hra skvěděla od recenzentů střídmé reakce. Jsme zvědaví, co dalšího parte CZ vybudou... V budoucnosti představí. V budoucnosti představí. Tak, jdem na něco... Lepšího. Mhm, teďka vytvořím novou hru a teď chci... Dívej. Tak co tam dáme? Středověk. A na toto. A žánr adventure. To je příběh, že jo? No, já bych spíš dal strategii středověkou. To bude lepší. Jo no, když by to opravdu bylo něco takového. A to dáme asi taky na to, že jo? Však středověké strategie jich je hrozně moc. Tak jak se to bude jmenovat? Když je to strategie, tak... Středověké války? No, asi jo. Bitevní pole. Bitevní pole, ale v dáme... Člověké války to je lepší, tak? A jo. Tak. Jo, dáme, budem to dávat na to, dokud to dáme dále. Ale to zase 2D grafika, aby to mělo kvalitu. A podává se to, my proděláváme. To mám minus 8000 jako. Prodalo se zatím. V červených číslech naštěstí vám vaše banka do háje. Engine u strategie není moc důležitý. Ten necháme tak. Jo. Příběh úkoly. Bych nechal na to právě, že? Já jsem doufal, že to bude něco jako, že hodně příběhové, chápeš? Tak příběh dáme takhle, ale hratelnost ta bude důležitá. Jo. My jsme hodně. Minusu, doufám, že nás to vytáhne z brindy. No, už jsem v plusu. Dialogy ve strategiích nejsou moc důležité. Umělá inteligence je hodně důležitá, design úrovní asi takhle nějak. Mhm. No a já padu si kolik chyb. Nevadí, to si ještě vychytá. Však jo, design světa. To všechno necháme no. Tak. Vychytají se bugy, pochyby. A tady bych to možná... Zatím ještě vytvoříme jednu hru, vydám. Tak, vydáme to. Recenze jsou tady. Už jsem tam viděl desítku. Mohla by to být lepší. Stargame, no. Je skvělá kombinace. To jsem říkal lepře. Hezký zážitek. Super. A... Velmi dobrá. Yes. Tohle by mohlo hodně být. Jsme v mínusu, ale to nevadí. Ty prodeje to vyzvednou. Máme nyní 39 fanoušků. Jej. Kéž by tak na YouTube. No. Hej, my už to stopneme. Jo no. Jenom mrtvý okres v okresu skončil. Prodalo se 5300. To však ano. Tak, jsme zase zpátky a pokud se divíte, proč to každých 10 minut musím stříhat, tak důvod je v tom, že já mám staženou verzi Bandicamu, protože Bandicam mi přijde lepší než Fraps, ale ono se to vždycky vypne a nenahrává se to znovu, tak já to vždycky vypínám. Potom to znova zapnu a v movie makeru to se stříhávám. Protože každých 10 minut mu to spadne. No,
ten vendikem se mi vypne, ne spadne, ale vypne. Tak to je to samé. Skoro. Vnější studie marketingu prokazují, že Commodore G64 je stabilně nejprodávanější konkurentem v oblasti osobních počítačů. Zákazníci dávají přednost nižší ceně, lepší dostupnosti a svobodnější konfiguraci hardware pro domácí počítači. To je dobře, protože právě na tohle ty Riviera víme. Yeah. Vrhníci tvrdí, že by to mohlo přiznamenat konec konkrétních výrobců hardwareů. Jupi! Takže budou na světě jenom Commodore 64. Jupi! Dokážeš to představit, aby to bylo v téhle době? Ne. A vydáme novou hru? Jo. Máme 131. Tak teďka by to bylo filmy. Filmy něco filmového. Tak protože teďka jak hraju toho Stranded Deep, to je jak kdyby skoro, to je, já nevím, jestli je to přesně. Filmy a adventury by mohly být dobré. Jo. A zase Commodore 64, protože. A jak se to bude jmenovat? Je to na film a adventura. Adventura. Filmové adventury. Prostě tak. Myslím, že to bude na filmu. Tak. Potom dáme strategii. Uvažte horší jídlo než Láďa Hruška. Jo no. No. To dáme potom, až bude multižánr, a dáme k tomu ještě hororovku. Co je multižánr? To, že tam může mít víc žánrů, například to může mít i simulátor, i akce, no, to k sobě moc nehodí, no, ale nehodí. Dáme zahájit vývoj a vyvíjí se to. Tak u Adventure Engine moc nemusí mít hratelnost, dáme trošičku nižší a všech a úkoly. No, tak. Samozřejmě my jsme zatím v garáži, ale nám se bude postupně upgradeovat. Dialogy. U adventury jsou důležité. Design taky. To bych nechal tak. Umělá inteligence, ta nemusí být tu adventury moc. Tak nějak. Vyškrab se na hlavě a píš. Ale mohli bychom zkusit, když bychom mohli tak aj doopravdy prostě vytvořit opravdovou hru. Však to jde? Až na to, že ty hry, které budeme vytvářet, budou pěkně naprv. Prodalo se 24, skoro 25 tisíc kusů těch středověkých válek a s tržbami. Ale jo, dobrý. Japonská společnost Nintendo vytvoří svou vlastní domácí herní konzoli. Nintendo je známý především svou populární hrou Dinky Kong. Mimochodem, ty názvy upravili, aby nemuseli platit autorský práva. Protože to by mělo být Donkey Kong, ne? No a Nintendo, ne Nintendo. Ty by platit autorská práva by. No, odborníků za dvětí pochybuje, že by se domácí konzole prosadili, ale jsem zdravý, s čím Nintendo přijde. Teď můžeme už používat na Nintendo. Zatím ještě nevyšlo Nintendo, ale až vyjde, tak. Bude říkat Nintendo, já nejsem zbytej Nintendo. Tak si můžeme potom zaplatit licenci a vyrábět hry na to. Design světa. Adventure to je hodně důležité. To bych nechal takto. Ale jo, to necháme tak. Za toho se změní na ta garáž na to. Až budeme mít dost fanoušků a dost peněz. Teď myslím, že asi tak milion. Asi tak milion, ale to může být tady za chviličku, že kdykoliv můžeme dělat nějakou skvělou hru. Ano, ale to bych vlastně dělal skvěle. Však ano. Dobře, zítra zase dojdu. A natočím další díl. Trošku to zrychlím, tak. Oh. Recenze. Budem točit. Já se bojím, protože noc do toho nedává. To znám lepší. Znám lepší, no. Nevýrazný průměr. Příběh a úkolí poslužil velice dobře. Něco tomu chybí. No. Není to moc. Není to nic moc, ale. Teďka bych dal něco, nějakou střílečku, protože když jsme to hráli jen tak, jakože mimo natáčení, tak to právě ninja. No tak, ninja střílečka, jo. Já dám ninja akci. Třeba. A zase na Commodore. A dáme to. Počkej, třeba. Počkej.
Temní ninjové. Ne. Assassin's Creed. Assassin není ninja. To je jedno. Dane. Temní. Bojovník. Ninjové. Hotovo. No, tak my už, ono my se to píše, já to napíšu takhle. Když už tak temný ninja by měl. Ale jo. To je nejtěžší na celé hře. Vymyslet název. Ano. To je na spoustě her to nejtěžší. Já dneska, když se budu nudit, když se budu dneska nudit potom, až dojdu, tak budu vymýšlet to názvy. A jak by to mohlo být? Engine u akce nemusí být. Hratelnost je důležitá, příběh a úkoly. To ani moc ne u akce. Zdravím vás, právě jsem dokončil filmové aventury a myslím, že máte potenciál. Podnikám s kontakty a včas by se nám hodil někdo jako vy. Pokud byste měli někdy do peněženky hluboko, ozvěte se mi a uvidím, co by se pro vás našlo. Jason. Dobrá, takže jsme podepsali smlouvu o dílo. Yes, to... Nintendo se dnes rozhodlo oznámit svůj plán o vydání nové domácí konzole zvané TES a vyjde na začátku příštího roku. Konzole bude na kazetky a ovládat ji budeme pomocí speciálně navrženého ovladače. Už se těším. Ale ta licence je docela drahá. Není tady někde ukázané, jak dlouho jakože to hraješ? Nevím. Třeba kolik let nebo... Kolik? Tady můžeme myslet asi... Jo, už to chápu. Jeden rok, 12 měsíců a jeden týden. Dobře. Design úrovní u akce. Dáme takhle. Umělá inteligence je důležitá u akce. Uh-huh. Dialog, to je mluvení, jak kdyby. No, mluvení. No. To až tak moc ne. Teď bychom mohli udělat něco jak LOLko. No, to až bude později. Design světa... No, necháme to takhle. Ale už začínáme mít maličko problém, to, že nám došly žánry, ale můžeme si vyzkoumat další žánry. Však tak to dáme bodů výzkumu máme dost. To ne. Nový rekord, okay. Všechno nová úroveň. Prodej skončil. První ocenění naší nové hry, temný ninja, jsou tady. Rozumím, viděl jsem desítku. Jo. Ninja akce je skvělá kombinace. Líbí se mi. Desítku, prosím. Akce se dobře hraje na G64. A nádhera. Super. Slušný. Konečně jsme něco nepostrali. Uděláme výzkum nového tématu. Nechtěl bys udělat tady nový engine? Nevím, ale dungeon. Dungeon chceš udělat? No. Dobrá. Ale ať to vlastně herní engine možná, dobře. Ten herní engine, ten hodně pomůže těm hrám, ale zatím to myslím, právě. Že... A co to je vůbec engine? Nějaká hra musí mít svůj engine. Jo. Například, engine se stará o to, například, aby si v té hře mohl třeba, já nevím, rozbít něco, třeba. A zrovna ho jdem použít. Už to zase budeme muset střihnout, takže... A jsme zase zpátky. Vážně lidi, se vám omlouváme za to. Potom začneme natáčet na můj kompu, protože sice já mám jenom fraps, ale mě se vůbec neseká. Mě hodně. Nevadí. Dáme si, vytvoříme si vlastní engine. A potom si do něho dáme nějaké vylepšení našich skvělých her. Vlastní engine. Nintendo dnes vydává svoji nejnovější konzoli TES. Tak na to zrovna můžeme dát, ne? Nějakou hru. Licence stojí 200... Pokud nám na to zbyde, ale musíme si vytvořit ten engine. Máme 246 tisíc. No ale ještě do toho započítej to, že do toho naházíme pár úprav toho engineu. Zatím jsme ho vyzkoumali, ale musíme ho ještě vytvořit. Můžeme udělat tutoriály ve hře a monozvuk. Super. Vytvoříme si teda vlastně engine. Dáme do toho 2D grafiku, prostý příběh a ukládání. Nebo nemám si ještě vyzkoumat ty lepší věci, na to už nebude mít. Dáme si to takhle a pojmenujeme ten engine. Takhle.
Engine 1. Hotovo. A teď musíme vyházet všechno tady tohle. Končení prodeje. Temný ninja v obchodech skončil, prodalo se. Dobré. No jo. Ještě se tady, že nechce moc číst ty čísla. Však lidi si to můžu vstoupnout a přečíst. Však ano. Proč říkám lidi? Myslím těch 5 lidí nebo kolik. No. Pokud bychom se trošku... No. Proslavili, což poděkuju. Váš nový engine 1 je hotov. Jej. Máme jen to vidlisko. Tak uděláme ten dungeon. Dungeon RPG. Jo. A ten... To test. Teško. Počkat se na licenci 80. Ale zase vyjívíme náklady. Sakra. To bude v pohodě, má to nejvyšší podíl na trhu, takže no, fajn. Tak. A herní engine dáme ten první. Tak. A nazvem to... Co je to vlastně ten dungeon? Dungeon jak kdyby místo, myslím. Aha. Hrával jsem Minecraft a v tom byly ty dungeony jak kdyby... My to dáme... Minecraft. Bračí... Doupě. Bračí hory dáme. A druhý, ale už dáme potom druhý díl. Bračí doupě. Pokud tohle nebude propadák. Počkat. Však jsem to všechno upravil. A bude to 2D grafika verze 2, takže už vylepšená 2D grafika. No. Nevadí. Engine, URPG. To je důležitý. Příběh je hodně důležitý. Dáme to takhle. Dáme do toho prostý příběh i ukládání. Prostě musí to být bomba ta hra. Máme málo chyb docela. Dialogy u RPG jsou docela důležité. Jo, necháme to takhle. A teď ještě jednou upravujem, že? Uh-huh. Ale dobré, jenom 5 chyb. Doufám, že z toho nebude propadák. Dáme to takhle. Jo. Nesmí z toho být propadák. Jsme v mínusu, ale doufám, že nás to teda stama. Tak máme tam toho tohle. Nevím, jak se jmenuje. Nový rekord se čum jako. Dobré, dobré. Recenze. Prosím, prosím, viděl jsem desítku, vidím zase desítku. Osmička, hrál jsem jí celé dny. Super. Viděl jsem desítku. Velmi dobrá. 10. Nádhera. Super, a prosím, 10. Velmi zábavná. Dobré. To bychom mohli... Poměrně úspěch. Tak ale máme 29 000 minus. Neboj, nás to sama vytáhne. Hned. Máme už kolik fanoušků? 443, jej! Překvapení roku! Ale nemůžeme se dostat. Dáme dračí hory 2, dračí doupě. Jo, ale to až později, protože... Jenomže víš co, oni potom začnou nadávat, že jsme to pokračováním dělali hrozně brzo. Jo. Protože oni budou očekávat nějakou novinku z toho, ale to bude prakticky to samé. Tak dáme dvě hry a pak toto. Třeba. Až bude mít vylepšení v těch hrách. Právě vydá konzole TES, společnosti Nintendo oznámila obrovský úspěch a prodejní čísla zdaleka přečila očekávání. Jak nám sdělil jeden ze zákazníků, zbožňuju hry, které vycházejí na TES a ovládání na ovladači je daleko zábavnější než na klávesnici. Jsme rádi. Dám na novou hru? Tak jo, poslední dáme. Jenom se nějak vyzkoumat nové téma. Móda. Jo, ať tam je něco pro holky. Hej, a nevyzkoumáme radši ty tutoriály verze a monozvuk. To bude lepší. Tak jo. A hned potom jdeme na nějakou tu hru. Zase ještě. Jo. Natáčíme to do 24. A ještě do toho dáme teda tu
módu vyskoumáme, to nám tak akorát zbyt... No počkej, já se podívám, co... Monozvuk by se ještě měli vyskoumat, ale... Iso, tak zatím vytvoříme novou hru, ale nějakou, která byla oblíbená, a vlastně Postapokalypsa, RPG. Vydáme to na TES a Engine 1, a to bude pokračování, jak se to tenkrát jmenovalo. Mrtvý okres. Jo, mrtvý okres. Život, jak ho neznáme. Jo, dopiš to k tomu. Ve mrtvý okres 2. Život, jak ho neznáme. Život, jak ho neznáme. Ano, dělej. Život, jak ho neznáme, no dobrá. Život, tak, jak ho neznáme. Nebo to je jedno. A třetí díl to stále nevleze, takže něco jednoduchého. Mrtvý okres 2, smrt se blíží. Jo, no. Třetí díl jsme v prdeli. Třeba. A to dám takhle. No, jdem. No, zahájí vývoj, tak. Engine. Takhle to dáme. To je poslední hra, kterou dáme v tomhle dílu, nebo? Ještě jedno. Nebo ano, a vykneme to, upravíme to a natočíme druhý. A jo. Tak chápeš, já tady můžu být ještě hodinu a půl. A natočíme něco zase jiného. Ne, tady toto. Ale to, víš co, nejlepší bude, když to uděláme let's play, když budou fanoušci chtít. Tak to... Proč já jsem zbytečně natáčel to GTA Vice City a nikdo to nechtěl. Tak to, co jiného budeme natáčet, chápuš? Prostě budeme rozmanitý. A fanoušci si sami řeknou, z čeho bych chtěl udělat let's play. Jo, a lidi, to, jak se jmenuje ta hra? To, co jsme teďka včera natáčeli, to... Včera jsme natáčeli... To padá v obeď, nebo jak to pojmenoval? Moody Heights. No tak Moody Heights. Tam je sice taky ten obrázek, jak většinou bývá na videách, které nejdu, ale oni jdu. Filiš tam akorát chtěl dát jakýsi obrázek. Ale nešlo ale to. Ale jinak normálně to video jede, já jsem se na to díval právě, že. Normálně se na to můžete podívat, je to docela dobré. A my to tady zase stříhneme. A jsme zase zpátky. A tohle jsme si nepřečetli, nebo přečetli. Nedávné studio naznačují, že rostoucí rozmanitost herních konzolí vytváří na trhu místo pro více specifické hry. Některé konzole začínají být populární mladších hráčů, zatímco jiné u starších. Protože některé hry jsou populární u dětí a některé s přibývajícími vývojáři na pracovním trhu očekáváme, že své hry budou zaměřovat na určité věkové skupiny, aby je lépe oslovili. Malý výzkum k dispozici, cílová skupina. Doufám, že to bude vážně dobrá hra. Recenze. Viděl jsem desítku. Sedm. Velmi zábavná. Desítka! Podařilo se jim skvěle vybalancovat technologie a design. Postapokalypsa a RPG je skvělá kombinace. To jste už řekli. Dobrá hra. Ano. Ale jo, tak s tím se spokojíme. A teď to radši do úplně dejme ještě. Nebo to dáme. Po obrovském úspěchu konzole Tesco jí zvěstí, že Vena, další japonská společnost, plánuje vydat svou vlastní domácí herní konzoli. Další domácí herní konzole. Potom se dáme to dračí hory, nebo jak se to pojmenuje. Jo? A dám, bude to ještě moc brzo, to ještě moc brzo. Ale bude se to jmenovat dračí domů. Jo, jenom, že to nebude mít tolik moc dobrých novinek. Dobře, ale ještě dáme nějakou, tu modu dáme. Pokud nám na to zbydou body výzkum, protože já chci vyzkoumat do toho ty tutoriály, nebo co. A jsme na tom lepší.
Vedna dnes potvrdila nedávno zjistila nové herní konzoli a oznámila Master V. Společnost se nechala slyšet, že Master V bude technicky nadřazená asi v ní úspěšné test od Nintendo a vydání plánuje v nadcházejících měsících. Tak vyzkoumáme to, co jsem to chtěl. Monozvuk. A potom máme tu cílovou skupinu, aby jsme mohli dělat hry pro děti, pro dospělé, anebo pro všechny. Co jsme to chtěli za těch 250 tisíc, jak jsi říkal? To jsem říkal, že jsme chtěli tu licenci, a to jsem se úplně spletl. Pokud jen tak licence na PlayStation stojí 200 tisíc, to jsem se úplně spletl. A co si, až budeme mít milion fanoušků, tak co si bude? Spíš peněz. A to se přestěhujeme do lepší kanceláře. Uh-huh. Prodej ale docela slušný. Uh-huh. Tak tady už to uložíme. Takže, děkujeme, že jste se podívali na tohle video. Lajkujte, sdílejte, odbírejte a pište komentáře. A napište hlavně do těch komentářů, jestli chcete, aby z tohle byl Let's Play. A takže uvidíme se u dalšího videa a... Ahoj. Ahoj a nezapomeňte napsat to do těch komentářů, jestli z toho chcete Let's Play. Ahoj. Čau.